Vítejte u pondělního novinkového souhrnu. Navzdory tomu, že máme za sebou víkend, není nouze o zajímavé zprávy. Povídat si budeme ku příkladu o Halo, pochopitelně tom nejnovějším dílu, o novém projektu Hidea jako Jimmy, kterým by skutečně mohla být nějaká hororová hra, protože máme k dispozici další střípek, RPGčku Out od Obsidianu, a nebo třeba možnosti zahrát si důma či jiné hry přímo v Minecraftu. Tak pojďme na to. Our sins have borne. Je asi pochopitelný, že se o víkendu řešilo Halo Infinite. Po té, co jsme mohli sledovat na čtvrteční prezentaci Xbox Games Showcase, ukázku právě z Halo Infinite, z gameplay ukázku, tak spoustu lidí bylo z toho trochu rozhořčených, řekl bych. Malinko je překvapila míra úrovně, kvality zpracování, grafiky a podobně. A logicky to dávali do kontrastu s vyjádřeními či sliby vývojářů a lidí z Microsoftu o tom, která k nás čeká zářná nová generace s výkonnou konzolí Xbox Series X a tak dále, a tak dále. Bylo to prostě jako nepříjemnou vlastně kauzu nebo nepříjemné nějaký debaty mezi hráčima. A vývojáři nebo lidi z Microsoftu se na to snažili zareagovat celkem pochopitelně, říct, že to třeba není tak špatný, jak se zdá, nebo vysvětlit ty okolnosti, proč to vypadá ta hra, tak, jak vypadá mm -hmm. a na co se můžou hráči těšit. No a my jsme o tom psali o víkendu a psali jsme o tom už i dneska, vlastně, takže jsou to takový dva články několik různých témat, který do sebe zapadají. V první řadě, ta skutečnost, že ta hra působila mdle, že působila třeba bez detailů nebo tak jako smytá na spoustě míst, tak je něco, co možná lidi z Microsoftu přiznávají mezi slovy, nebo říkají ano, tak jako viděli jste asi správně, ale přidává nějaké vysvětlení. To první přichází od Arona Greenberga, člověka, který tady často zmiňujeme, to je šéf marketingu Xboxu. Ten se uvolil, že dá rozhovor Alana Pierce z Inside Gaming, z YouTube kanálu, ale není to čistě YouTube kanál, je to prostě spíš jako novinářská práce. A Alana Pierce s ním mluvila poměrně dlouho a pak ještě vydala jedno nějaký další video, který pocházelo, respektive který zahrnovalo nějaký její dojmy z hraní Té verze Halo Infinite ještě mm. předtím, než byla ukázaná právě na té akci. No a Ona, ačkoliv v tom videu řekla, že je spokojená s tím, jak Halo vypadá, že to chtěla vidět a že jí to potěšilo, tak přesto tlumočila dotazy lidí z chatu a ty se množili a týkali se právě té grafiky. Tak co je se hrou špatně, ptali se ti fanoušci nebo diváci, proč vypadá tak, jak vypadá. No a Aaron Greenberg, Aaron Greenberg odpovídá, já ho tady z dovolením budu citovat. Podívejte, jsme uprostřed světové pandemické krize. Je červenec, do Vánoc, kdy má ta hra vít, je ještě daleko. Sledovali jste rozpracovanou verzi hry, je navíc velmi těžké Demonstrovat plný potenciál výpočetního a grafického výkonu Xboxu Series X přes stream. A pak ještě dodal, že vývojáři neustále tu hru posouvají dál a dál, mm -hmm. že tenhle ten build byl skutečně starý, dokonce v některých spekulacích zaznívalo v neoficiálních, že to je snad až půl roku starý build což je trochu zvláštní malinko, ale OK. A říkal, že teda 343 makají od rána do večera a vlastně co posílají na kontrolu, dejme tomu, nebo na nějaký posuzování lidem, kteří jsou ve vedení Microsoftu a posílají ano. ty buildy na nějaký týdenní bázi, že tam opravdu vidět ten progres, že ta hra se fakt zlepšuje a sám Aaron Greenberg říká, že do Vánoc bude ještě lepší a lepší. Takže uh, máme se údajně těšit na to, že prostě ta hra bude vypadat trochu jinak a trochu líp. Potvrdil současně, že záběry pocházely z PC verze a to už je něco, co jsme tady myslím, i rozebírali, mm -hmm. takže to, to není úplná novinka. A uh, já jenom dodávám, že třeba Ray Tracing, uh, který by ta hra na Xboxu Series X měla um, jako mít nebo podporovat, tak uh, ten přijde až formou peče po vydání té hry, což je dle mýho zase takový další trochu nešťastný rozhodnutí. Uvážíme-li, že tahle hra má de facto prodat Xbox Series X a ukázat, jak výkonná ta konzole je a Určitě. co na ní jde zahrát. Je to, to je prostě... launchový first party, titul, od ní čekáš, že bude demonstrovat to nejlepší že na daném hardwareu. Přesně tak, souhlasím. Uh, Nicméně přichází i další nějaký jako rozbory toho, co jsme vlastně viděli a možná i nějaké vysvětlení toho, proč vypadá ta hra tak, jak vypadá na té ukázce a postarali se o ní lidi z Digital Foundry, odborníci na slovo vzatí, taková ta technická redakce přidružená k Eurogameru a ti rozpitvali to video doslova do nějakých prvočinitelů a když to řeknu velice jednoduše, protože to video je fakt strašně dlouhý, ten článek, který vlastně kopíruje to video, nebo ze kterého to video vzniká, je prostě na x stránek, to ani nebudu tlumočit, ale ve zkratce lidi z Digital Foundry říkají, že to všechno je způsobený systémem dynamického stínování v té hře nebo dynamických stínů v té hře. Mm -hmm. že na rozdíl od jiných her a zmiňovali tam třeba Last of Us z poslední doby. Tak Halo Infinite prostě používá to dynamické vytváření těch stínů, respektive světla, na základě toho, že prostě tam opravdu je nějaký zdroj, který v tom daném čase vrhá ty stíny logicky, mm -hmm. nebo ty paprsky, prostě kam se nedostanou, tak je to, je to hození do stínu. A to má svoje plusy a mínusy. Ty plusy jsou právě v tom, že je to vždycky dynamický takže uh, můžete třeba danou misi hrát prostě v různým uh, v různý denní době, uh, s různou nějakou atmosférou, může to světlo dynamicky reagovat na to, když uh, mu dáte něco do, uh, do cesty, když tam hmm. prostě přistane něco nebo Jasně. když tam prostě něco rozbijete, tak skrz to může to světlo procházet a tak dále a tak dále. No a takže co to znamená to prostě, že někdy to není tak lichotivý pro tu scénu. Přesně tak v těch statických, právě třeba u toho Last of Us, kde to nemusí vždycky působit reálně nebo realisticky, tak ale je to předem připravený od vývojářů na tom daném proto třeba mise vás jsou jako řízený, respektive ta denní doba, kdy se odehrávají uh -huh. tím, jak to výváři chtěli, není tam nic dynamického. A proto si můžou jako dát víc záležet na tom, aby třeba i věci, které jsou právě v tu chvíli ve stínu, tak ale by pořád trochu vystoupily do popředí a měly prostě svoje detaily jo, a tak dále. A že vlastně trochu jako uměle, ale ve výsledku esteticky to pro oko toho hráče může vypadat líp. No a tady uh, dochází k tomu, co se ve skutečném životě děje, a to, že ve stínu už věci stín nevrhají. Logicky už tam není žádný zdroj světla, takže dva stíny v stínu být nemůžou. A proto právě třeba pohled na nějaký brnění nějakého z těch nepřátel, který se tam prostě myhnou, tak v tom stínu skutečně může vypadat nelichotivě. Vypadat tak, že to není detailní model. Přesto to detailní model je, když tam pak v tom videu porovnávají, když prostě ten stejný nepřítel vystoupí na světlo a je opravdu je, že to jeho brnění má detaily nebo zbraň třeba. Mm -hmm. uh, že když je ve stínu, tak prostě nepůsobí tak detailně, jako když je na přímém světle nebo na světle. Ale na druhou stranu lidi Digital Foundry říkají, že ačkoliv se tohle dá vyřešit právě zapojením toho ray tracingu, aspoň na Xboxu Series X, potažmo na PC, kde je vlastně možný líp vystihnout ty právě drobné niance rozdílu toho, jak na nějaký předměty působí světlo nebo jak to světlo odráží a tím pádem nechat uh, ten předmět vystoupit do popředí, tak uh, že prostě je to jako problém, který budou muset nějak vyřešit a pořád tam jsou věci, které se zdají ne snad odfláknutý, ale v tuhle chvíli nehotový. Jako je třeba to, že uh, na rozdíl od starých stříleček, jako několik let starých věcí, tak uh, tady Třeba nevrhá stín uh, ruka, má na té zbraně. Ty prsty mm -hmm. prostě nevrhají stín a proto to, to působí tak jako, jako bez hloubky, nebo prostě tak nějak jako nepříjemně. Uh, mluví ale samozřejmě o tom, že tam spoustu vegetace doskakovalo v těch záběrech, To je vidět, ani to nemusíme nějak zoomovat ten pohled nebo zastavovat. Je to prostě, když jdeš uh, v tom WordHogu, tak je to prostě vidět. Uh, nebo že třeba uh, ty efekty toho různého uh, výbuchu nebo nějakého toho rozplizávání těch nepřátel, že uh, jsou úplně neprůhledné a to taky působí strašně zvláštně jako nerealistické a srovnávali to tam právě třeba s Halo 4 nebo uh, s nějakýma jinýma efektama, třeba brnění nebo těch štítů z předchozích her, který bylo víc průhledný a působilo tudíž tedy uh, realističtěji. No a aby toho ale jako nebylo málo, tak ta kritika, která se prostě na Halo snáší, ať už je nebo není opodstatněná, tak bohužel uh, jako pokračuje a hráči dostali tu munici příslovečnou uh, tím, že třeba vývojáři vlastně dementovali, i když spíš dalo by se říct, upřesnili svoje předchozí vyjádření o split screenu, uh, který tam měl být, nebo který v té hře určitě bude, ale nebude čtyřčlený vždycky. Uh, už před rokem, když výváři řekli, že hra bude mít split screen, což uh, fanoušci oslavili, protože v pětce nebyl v předchozích dílech, jo, uh, s nějakýma výjimkama, tak uh, samozřejmě jako byli moc rádi a mluvilo se rovnou o čtyřčleným split screenu. To jde najít třeba na Redditu, na oficiálním Redditu uh, přímo vzkaz od vývojářů. Jenomže teďka uh, šéf designu Jerry Hook uh, řekl, že tak všude možně čte, jak to bude mít čtyřčlený uh, split screen cop, ale že to potřebuje upřesnit, že uh, v té v v kampani, kterou se budete moci zahrát, tak uh, bude ten Vesprlický hrát jenom ve dvou hráčích. A zbytek uh, do toho počtu čtyř se k vám může připojit online. Nebo to všichni budete hrát online v kooperaci mm -hmm. na jednom uh, zařízení a tři ostatní hráči na dalších svých zařízení. ale co je nešťastný, tak on dál pak nevysvětluje ani na množící se dotazy těch hráčů nebo těch fanoušků na tom Twitteru, kde o tom psal, tak ani nevysvětluje. A tak ten čtyřčlený je aspoň pro ten multiplayer, jako to bylo ve čtyřce, jako to bylo v předchozích dílech. Na to už nikdo neodpovídá, ale Podobný myslet si, že skutečně čtyři hráči ze split screenu budou hrát pouze multiplayer. No a úplně poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, která možná nepadla, tak sám Chris Lee, což je šéf toho vývoje, tak říkal, že opravdu chtějí, aby Infinite bylo tím jako správným rebootem a restartem té značky a vlastně řekl, nejlíp si asi tu hru představte, jako kdybyste hráli Halo Combat Evolved, tu první hru, ano. akorát s tím rozdílem, že jsme ji samozřejmě posunuli technicky a strhli jsme všechny. Zdi, který vás drželi v nějakých lokacích, teď máte otevřený svět a bude to ten největší a nejambicioznější počin série Halo, jaký kdy přišel. Tak já držím palce vývojářům, třeba i skrz ten hák a podobným různý vlastnosti, které se tam objevují, aby to vyšlo, ale nutno prostě říct, že zatím to nevypadá jako ten nejlepší benchmark nové technologie. Vypadá to, že příští hrou Hidea Kojimi skutečně bude nějaký horor. Další dílek do této skládačky dosavadní nejrůznějších náznaků, spekulací, dohadů a teaserů doplnil slavný autor japonských komiksů Junji Ito, který se nechal vyspovídat v rámci akce Comic Con at Home 2020 a naznačil, že prostě on by dokonce mohl být tím, kdo se na této hororové hře Hideako Jimmy bude podílet. Jak k tomu došlo? Na začátku bylo v rámci nějakého povídání, připomenuto, že Junji Ito se objevil jako jedna z celebrit, pokud to tak můžu říct, respektive Určitě. kolegů Hideako Jimmy ve hře Dead Stranding. No a na to konto byl Junji Ito dotazovaný, jestli je právě v tuhle chvíli taky aktivně zapojen do vývoje nějaké hry. Když ta otázka byla položená, tak ještě nebylo zmíněné jméno Hidea Kojimy, ani k němu ten dotaz nutně nesměřoval, ale obecně ta otázka se asi zajímala o stran toho, jestli Junji i to se na nějaký videohře podílí. Uh, Junji i to odpovídal prostřednictvím překladatele, takže jsme si na tu odpověď, která je zachycená na videu, museli chvíli počkat. A i ta překladatelka, myslím, že to byla žena, odpověděla tak jako šalamonsky, že jednoduchá odpověď je, že ne, že se Junji i to teďka na vývoji žádný hry sám nepodíví, ale následně tu odpověď Junji i to rozvedl a řekl, že se on pochopitelně zná s Hidem Kojimou a že se spolu bavili nejen v minulosti o nějaký nový hororový hře, kterou by mohli společ, společně udělat. A Hideo hmm. Kojima měl teďka aktuálně Junji Ita přizvat ke spolupráci na tomhletom projektu. Zám závěr té odpovědi byl ovšem stejně záhadný jako její začátek, protože i to zdůraznil, že žádný další podrobnosti momentálně stran této spolupráce nebo toho příštího projektu prozradit nemůže. Není stoprocentní, že se Hideo Kojima do Hororu nakonec pustí, že to bude právě ta příští hra, že to není jeden z projektů, se kterým si třeba pohrává. Nevíme s jistotou, že se na tom projektu Jinjo, Junji i to bude podílet, ale zdá se to poměrně dost pravděpodobný nebo dost možný. Přijde mi, že těch náznaků v posledních měsících od loňského roku už bylo docela dost. Jak jsem říkal, je to další díleček do skládačky. Navíc ta spolupráce hypotetická i ta a Kojimi by nebyla zdaleka první. Ano. Story, protože Junji i to se měl podílet, respektive podílel už na nerealizovaném Silent Hills. On už pomáhal s tím hratelným prototypem Jasně. PT a předpokládalo se, že bude plně zapojený do vývoje Silent Hills, ze kterých už sešlo, tudíž víme, že k sobě oba uh, autoři v tomto smyslu nemají jenom blízko, nejenže se hmm. znají, jde o Kojima čas od času um, na svým soukromém Twitteru, třeba zveřejnil nějakou fotografii ze společné večeře, takže my víme, že se setkávají, možná spolněco konzultují, to nutně neznamená ještě, že musí s tím druhým člověkem něco vytvořit, ale tady víme, že v té minulosti, že už byla prostě nějaká chuť udělat něco dohromady. No a připomenu v těch posledních měsících, jaký jiný náznaky se objevily jméno Junji Ita se skloňovalo i v případě těch nedávných spekulací o nějakém rebootu Silent Hillu, respektive ano. i o té možnosti, že by třeba Sony nějakým způsobem přiměla Hideo Kojimu navázat znovu vztahy, i když externí s Konami a té možnosti vrátit se k Silent Hills jako takovým. Samotný Hideo Kojima nedávno pro, v rozhovoru pro web Bafty vlákal v souvislosti s možnou hororovou hrou na nějakou revoluční technologii nebo revoluční techniku, kterou chtěl využít k tomu, aby hráče vyděsil, doslova tehdy prohlásil, že by si přál, aby si hráči toho jeho budoucího titulu nadělali do kalhot. Pár měsíců předtím mluvil zase o tom na svém soukromém Twitteru, že si dělá průzkum, kouká na nejstrašidelnější filmy všech dob, tak aby nasál nějaký, nějaký, nějaký kouzlo, inspiraci, nějakou. inspiraci uh -huh. aby prostě zjistili, jak hráče co nejlépe viděsit, jak udělat uh -huh. ten nejstrašidelnější herní zážitek. Jinak těch náznaků a střípků byla v posledních měsících celá řada, ale mám pocit, že tenhle ten je jeden z takových jako nejvýraznějších a že to všechno uh -huh. směřuje skutečně k tomu, že Kojima Productions by v budoucnu mohli oznámit, že pracuje Hideo Kojima na nějaký hororový hře. Tak uvidíme, jestli všechny ty vyfocené stoly s nějakýma těma náznakama taky třeba nevedli k nějakým jiným projektům, ale uh, to všechno až čas odhalí. Teď se posuneme k out, hře, kterou oznámilo studio Obsidian právě na té už mnou v úvodu zmiňovaný Xbox Games Showcase. Je to další projekt tohoto toho studia. Můžeme říkat třetí oficiálně, v tuhle chvíli, když počítáme rozšíření samozřejmě The Outer Worlds, Grounded, dokončující se a právě About, ale údajně se, ještě podle spekulací, pracuje na něčem v malinkatým týmu, který vede Josh, Josh, Josh Sawyer, tady nějaká hmm. zase izometrická věc. Nicméně tohle podle toho představení, podle toho videa, který jsme viděli a který si určitě vybavíte, teď když ho vidíte, tak se má jednat o akční RPGčko, first person pohled a je to hra, která bude zasazená do světa Pillars of Eternity, takže využití tohohle z toho světa, známá značka. No a hráčům to na první pohled, i vzhledem k tomu, že tam prostě vidíme hrdinu, který má meč a druhou rukou kouzlí, připomnělo Elder Scrolls. A začalo se o tom takhle psát. Já upřímně jsem to třeba jako snižoval v tom, že prostě Obsidian není tak velký studio, jako Bethesda, možná ty ambice nejsou tak velký a ne, že všechny RPGčka, samozřejmě, který mají hrdinu svírajícího meč a kouzlícího s first person pohledem, musí být hnedka nějaký klon Elder Scrolls, ale začíná to k tomu opravdu jako směřovat. Proto jsou objevují nový spekulace, spekulace na konto VAUT a ty mluví o tom, že ta hra má obrovské ambice a že by to údajně měl být titul, který posune produkci Obsidianu na úplně nový level, na mm -hmm. úplně novou úroveň právě ve smyslu grafiky, animací a té prezentace jako, jako takový. S informací přišel insider, který se jmenuje Sponger, nebo si tak říká, je to jeho přezdívka, takhle vystupuje na Reset Éře a tam zveřejnil takový ten na první pohled spíš nevěrohodný seznam spousty vlastností téhle čerstvě oznámené záležitosti. A vždycky, když se takový seznam objeví, pro nás Jirkou se tady prostě rozbliká alarm, že to opravdu je spíš nějaký jako, výmysl, nějaký spíš přání než neskutečné informace. A proto já jsem pátral poměrně hluboko na té rezetéře do historie článků nebo příspěvků od Sponžera, tak jak je tam sepisoval. A zjistil jsem, že tenhle člověk asi něco ví. V první řadě Sponžer je údajně zaměstnancem nebo dokonce člověkem, který uh, má nějakou svoji vlastní PR agenturu pohybující se v herním odvětví. Mm -hmm. Pomáhá uh, tedy nějakým vydavatelům a vývojářům, uh, dělá nějaký poradenství, uh, ochranu dat, snad tam i psal, snad ochranu dat, to je ochranu dobrý. dat, to je docela vtipný. A snad i nějaké uh, věci spojené s umělou inteligencí, prostě takováhle mm -hmm. nějaká jako agentura. Uh, v ní pracuje, to právě napsal na že v jednom z mnoha vláken a příspěvků, kam psal, a uh, tohle bylo teda v souvislosti s Inexile, ale říká, že prostě takovýmhle způsobem on ty informace získává. No a uh, o nějakém projektu od Obsidianu, nějakým velkým třiáčkovým RPGčku, psal v uplynulých měsících několikrát, mnohokrát mm -hmm. vlastně by se dalo říct. A poukazoval na spoustu zajímavých věcí, například to, jaký lidi přicházeli do Obsidianu právě k nějakému takovému projektu. Takže tam uh, zmiňuje například Paula Burga, což je programátor Red Dead Redemption 2, pracující v Obsidianu už rok, Long Nguyen, animátor Call of Duty nebo Uncharted, taky stejnou dobu už v Obsidianu, Martin Smith, systém designer BioWare, asi sedm měsíců v Obsidianu a vedoucí Scenárista Far Cry 3 a 4, Lucien Souben, zase pár měsíců, který pracuje v Obsidianu na nějakým velkým projektu. A tohle jsou všechno informace, které přicházely ještě před tou prezentací. Mm -hmm. A na začátku července, když sám ten sponger dělal takový svůj vlastní seznam toho, co můžeme na té prezentaci vidět, čeho se můžeme dočkat, tak taky zmínil hru, o který jsme docud vlastně neslyšeli, nevěděli jsme, hru, která se podle něj má jmenovat Pills of Eternity, The Living Lands, a mají o velký RPGčko. A to říkal na začátku července. Čili si myslím, že informace, které teď přijdou, tak nějakou věrohodnost mají. On sám říká, že tato hra out. Uh, teoreticky možná kodové označení pro právě Living Lands nebo Pillars of Eternity Living Lands má být opravdu velká hra, rozsahem větší než Skyrim, mm -hmm. říká mnohem, mnohem, mnohem větší než Skyrim. Uh, kdybychom vzali rozlohu, Skyrim měl CCA 38-39 km čtverečník ta mapa, ale on možná nemluví ani tak o rozsahu, ale jako o hustotě různých zajímavých věcí, událostí. Mm -hmm. Takový to, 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 co máme rádi. Uh, mluví o tom, teda, že se to bude odehrávat v té Eoře, v tom světě Pills of Eternity, uh, minimálně bys měl začít v tom regionu Livinglands uh, Měl by tam být uh, velký důraz kladený na fyzikální engine nebo systém uh, v té hře, který má být hodně spojený s tím kouzlením. My jsme viděli, jak tam ten uh, hlavní hrdina nebo hrdina té hry načrtne nějaký to kouzlo, že možná budeme i črtat ty kouzla tímhle způsobem a pak třeba ta fyzika bude promítnutá do, já nevím, nějakého uh, přesunu nějakých věcí mm -hmm. uh, pomocí těch kouzel, kdo ví. Uh, máme se dočkat dynamického počasí, pokročilého nástroje na vytvoření postavy, uh, mají přijít modifikace pro tu hru, který mají vznikat pro PC, ale přes nějaký marketplace dostupný i na Xboxové verzi. V té hře bude spoustu frakcí, vypjatý boss fighty, budou tam i ty bohové, který známe z Pillars, který, no, to nebudu spojovat, ale prostě bohové, který známe z dvě velké města, spoustu menších měst. Ve hře v tuhle chvíli lze údajně kohokoliv zabít, Podobně třeba jako v tom Outer World, mm -hmm. ale že je to něco, s čím zatím vyvářenem, tak jako koketujou nebo to uh, rozmýšlej. A to je vlastně uh, taky důležitý říct, sám uh, Sponger říká ty věci, které jsem tady vypsal tak nemusí být pravda. Třeba až ta hra vyjde. Nebo můžou být upravený. Prostě vývoj je organická věc, ale říká, že prostě o spoustě věcech si vývojáři zatím ještě tak nějak jako rozmýšlej a přemýšlej, protože ta hra by podle Spongera měla být nejdřív na přelom roku 2022 a 2023, takže poměrně mm -hmm. dost vzdálená. No a říká, že momentálně na tom dělá asi 100 lidí, ten počet se má prý postupně zvyšovat a že opravdu ty ambice jsou promítnutý třeba do toho, že týmy, které dělali velké hry jako Fallout 4, ale i Zaklínač, tak pravda, Byly početnější, než v tuhle chvíli je tým, který asi teda yes, pracuje on. na About, ale u Falloutu 4 to bylo nějakých 150 lidí, 170 lidí, u Zaklínače trojky obrovského RPGčka 250 lidí, neříkám, že tam se dostane Obsidian, ale prostě ty ambice jsou uh, zkrátka uh, obrovský, tak uh, snad snad to bude něco takhle velkého. abych si to docela udal plnohodnotný RPGčko. Určitě mi dáte za pravdu, když řeknu, že hry jako Doom nebo Minecraft jsou častým cílem nejrůznějších digitálních kutilů, že s nimi hráči velmi rádi experimentují, portují je na nejrůznější myslitelné i nemyslitelné platformy a samozřejmě zkouší, co všechno je v těch hrách možný udělat nebo co je možný v nich najít nebo vyzkoušet a čím nás můžou ještě překvapit. Tak si myslím, že je vlastně docela úsměvnou kombinací, když teďka internet řeší, že je možné si zahrát úplně prvního Dooma v Minecraft. Jakože přímo v Minecraftu si zahrajete na počítači důma. Co máte udělat pro to, abyste si to sami mohli vyzkoušet? Tak nejde to jen tak v základní verzi Minecraftu, to by asi nikoho nemělo překvapit. V Minecraftu jde lecos udělat. V celý leta už se bavíme o tom, co všechno je možné vytvořit za nejrůznější přístroje, a by se říct interaktivní stroje nebo automaty, které v Minecraftu můžou fungovat už v té vanila verzi nebo prostě ve verzi, která je běžně přístupná. To samo o sobě je obdivuhodný. Tady se ovšem neobejdete bez komunitního výtvoru a tím je mod nazvaný VM Computers, který Stojí na bázi emulačního softwaru, který pravděpodobně velká většina z vás bude znát. Jmenuje se VirtualBox. Ten pochopitelně existuje pro normální počítače, myslím tím pro normální operační systémy, klidně pro Windows, pro Mac. A tenhle ten virtualizační nástroj vám bezplatně umožní spustit virtuální počítač s virtuálním operačním systémem. Na Macu se to používá třeba proto, abyste si mohli nainstalovat přímo do toho softwaru Windows a používat některé aplikace ve Windows, kromě toho, že samozřejmě existují komerční verze takových virtualizačních nástrojů, které jsou výkonnější, ale v obecní rovině se to třeba hodí, když potřebujete spustit nějaký starší titul nebo počin, program určený pro nějakou starou verzi operačního systému, který třeba nefunguje v nějakých těch nejrůznějších modech kompatibility. Ale právě o tento, ten VirtualBox se opírá i ten náš herní nástroj nástroj, přičemž vy si v Minecraftu postavíte svůj vlastní počítač, na kterým pak budete hrát. A zahrát si můžete nejen toho důma, toho jsem zmínil spíš jako příklad takového benchmarku, protože se na internetu objevilo video, který právě zachycuje hráče, který hraje Minecraft a v tom Minecraftu jde k sobě domů a tam v tom Minecraftu u sebe doma si zahraje důma, tak je to takový jako hezký kontrast, ale samozřejmě můžete dělat i jiné věci. k příkladu že si v Minecraftu můžete zahrát Minecraft. To je skoro na rozbití internetu. No a nabízí světa. se otázka, jestli v tom Inceptionu můžete vy třeba, zatímco hrajete v Minecraftu, Minecraft si třeba v tom Minecraftu nainstalovat taky ten virtuální počítač a hrát v Minecraftu, Minecraft, který hrajete v Minecraftu. Ale můžete dělat i mnohem jednodušší věci, můžete si zahrát třeba mini, můžete klidně psát ve Wordu, pokud na to přijde, mm -hmm. můžete surfovat na webu, dívat se na videa na YouTube, samozřejmě v tom Minecraftu, o tom, o tom celou dobu mluvíme, nebo používat sociální sítě, takže když se to vezme kolem a kolem, tak v podstatě v tom Minecraftu teďka s tím avatarem děláš přesně to, co ve skutečnosti, že no, místo toho, aby udá... se pohyboval po tom krásném světě, tak se s ním zavřeš doma, v počítači a hraj s ním videohry, který by si mohl hrát normálně na tom počítači, ale to by byla nuda. Autorem tohoto modu je uživatel s přezdívkou Delta 2 Force, a zároveň on ten svůj mod doplnil taky o e, walkthrough, respektive o takový jako user guide, jak mm -hmm. vlastně se to přesně používá, protože to není jen tak samo sebou, jde o to, jak se tam přesně ten počítač objeví. A to je docela taky zajímavý, protože s tou možností si docela vyhrát, když máš ten jeho mod aplikovaný, tak ty si ze všeho nejdřív musíš vyrobit tablet. To ještě uděláš prostřednictvím takového klasického ponku, potřebuješ k tomu pochopitelně nějaký nástroj a suroviny, jak to tak bejvá, tablet, takže se neobejdeš například bez skla. No a ve chvíli, teprve kdy máš ten tablet, tak s pomocí toho tabletu, si můžeš přes satelit, který krouží nad tím světem digitálním, objednat jednotlivý díly k tomu svýmu budoucímu Minecraft počítači, který ti přijdou a ty z nich následně ten počítač složíš, no a pak už jenom nainstaluješ, respektive aktivuješ ISO vybranýho operačního systému, což můžou být Windows 95, 98, XP, -čka co se ti zrovna hodí, pochopitelně je to závislý na, na, výkonu, tudíž třeba to hraní Minecraftu v Minecraftu není zatím úplně, jako úplně jako optimální, odladěný, protože jasný. záleží na výkonu nejenom toho počítače uvnitř toho Minecraftu, záleží na výkonu toho skutečného počítače, co vám stojí doma, ne, ne, na chaloupce v Minecraftu. No a hraješ, pak používáš ten počítač v Minecraftu tak, jako si zvyklý používat ten svůj a nejde tak úplně o nutně praktickou záležitost, mm -hmm. jako spíš o další příklad něčeho, co je nějaký milník, nebo někdo se snažil pokud kořit nějaké hmm. hranice a to se mu zjevně podařilo. Ale já si vlastně dokážu představit, že s přimhouřením oka pro někoho, kdo třeba nemá dva monitory a při hraní Minecraftu se potřebuje na něco podívat v rychlosti nebo ne a rozbije <laughs> se mu altab nebo něco podobného <laughs> a, a, nemůže se vrátit do Windows nebo prostě něco kutí v té svých chaloupce a že mu tam ze zezadu něco se ukazuje. Neříkám, že musíš zrovna hrát, ale potřebuješ třeba něco zkontrolovat. Nevím, snažím se proto vymyslet nějaký praktický využití. Krásný, no ale je to nádherný uh, gimmick takový, nebo jako Pěkný. asi teda to netrumfnu, ale pojďme, pojďme dál, pojďme k dalším náznakům možný nový nebo druhý další revize nového Xboxu. O ní se neustále spekuluje, i tady samozřejmě na Vortexu, v novinkách, v článcích, mluvili jsme o možným Xboxu Series S, o projektu Loghart nebo o Loghartu jako takovým. A teďka po všech těch různých spekulacích a náznacích přichází takový jako polooficiální potvrzení toho, že v rodině Scarlet, teda ty nový generace konzole Xbox, že možná půjde těch zařízení víc, než jenom ten dosud známý Xbox Series X. A vlastně se tím znova vracíme k vývojářům Halo, tedy mm. vývojářům z 343 Industries, který po té prezentaci v rámci Xbox Games Showcase, tak dávali nejrůznější rozhovory, tak to jsme ostatně viděli, nebo mohli jste to poslouchat skrz toho Greenberga, ale tohle to byl přímo rozhovor s vývojářema, byl to takový ten roundtable rozhovor, kdy několik novinářů pravděpodobně připojených na dálku přes nějaký Skype nebo nějaký komunikátor mohlo mluvit s pár vývojářema, který prostě sedí před kamerou a odpovídají na dotazy všech. No a Roman Mahout z Gameblogu FR, francouzského magazínu a novinář, tedy je ve Francii, ale řekl bych i jako celosvětově poměrně známý, že jako je to ten, kdo za Gameblog francouzský mluví velice často, tak on v, ve svém vlastním videu, který je logické francouzštině, a musel jsem tedy použít anglický překlad, ten automatický, abych jako věděl, co tam vůbec říká tak on tam právě rozebírá uh, prostě co padlo během toho rozhovoru, protože to prostě nenatáčel nebo nemohl to natáčet, vzhledem k tomu, že uh, by ta úroveň té kvality obrazu nemusela být příliš dobrá, takže o tom jenom jako mluvil, co tam vlastně padlo a rozebírá tu hru, uh, mluví o spoustě těch prvcích a věcech uh, obecně, no a pak se právě dostává k té části, uh, kdy řekl Chtěl jsem vědět, on to teda říká francouzsky, ale chápeme. Chtěl jsem vědět, jestli existují rozdíl mezi verzemi pro PC, Xbox One a Xbox Series X. A údajně žádný nejsou, protože výváři chtějí zaručit, aby měli hráči z Halo Infinite vždycky stejný zážitek na jakýkoliv platformě. Tak to je jako něco, co víme. Nicméně říká, vtipný však bylo, že v navazujících dotazech patrně těch ostatních novinářů a patrně na rozdíly pak mezi těma konzolovými verzema, to znamená mezi Xbox Series X a Xbox One, jeden z členů vývářského týmu najednou zmínil Scarlet Devices tedy zařízení Scarlet v množném čísle. A měl se zarazit, podle Romana Mahuta, na tom obrazu to bylo vidět, že jako si nebyl chvilku jistý, jestli neřek něco, co neměl říct, mm -hmm. ale pak to přešli a pokračoval dál. A Roman Mahut prostě říká, tak tady to vypadá, že věc, který sám věřím, říká Mahut, že existuje nějaká další uh, revize nového Xboxu, tak je to prostě něco, o čem ty výváři stejně jako mluvějí, vědějí to a ty to třeba nechtěně pustili taky do světa. Čili je dost možný, že k té Anacondě, což je kodový označení Xboxu Series X, ten hard v tom budoucnu, uh, v budoucnu přibude. Uh, jestli se o tom bude mluvit, počkáme na nad, v nadcházejících měsících. Ale uh, těch spekulací uh, je furt hodně, pořád přibývají nový a nový a teď uh, se vlastně objevila další, která posiluje, to přesvědčení, že teda nějaký další Xbox existuje, ale ještě jsme ho neviděli oficiálně oznámený. A tohle se pochází od uh, uživatele Wolfy Wizardo uživatele Redditu, uh, který během víkendu uh, zveřejnil fotku bílého ovladaček Xboxu Series X nebo prostě k novýmu Xboxu, Aha. ale bílého. Dosud jsme viděli jen ten černý, který hmm. má být součástí právě uh, Xboxu Series X. A má se tak nějak za to, i vzhledem k tomu, jak třeba vypadalo barevně uh, rozdělený revize toho aktuálního Xboxu, hmm. současného, že ta bílá barva předznamenává právě ten jako druhý Xbox, hmm. méně výkonný, A že ten bílý ovladač je právě od tohohle toho, uh, Xboxu Series S nebo toho Loghartu. A je docela zajímavý i pozadí té fotky. Uh, Nutno teda říct, že účet Wolfyho Vizarda už je smazaný, ten jako není, hmm. ale Wolfie Vizard, Napsal, že ten ovladač vyfotil na nějaký párty ve Washingtonu, který pořádal nějaký jeho kamarád, lomeno dítě, micro, zaměstnance Microsoftu. To je hodně zajímavá příležitost. To nutně jako nemusel být pětiletý klub, mohl to být prostě nějaký patnáctiletý týpek. ale lidi jsme ale... to říkali, že to mají doma. Řek, že lidi jsme to říkali, že to že je Prš, on a jeho kolegové jesměná. už to několik měsíců používají, hrajou na tom ty stávající hry. A vzhledem k tomu, že já jsem to neviděl, ten originální post, ten smazaný, že musím vycházet jenom z toho, co samozřejmě bylo přepsáno na různých webech, tak údajně tam Wolfy Vizardo říká, že taky na tom Xboxu hráli. Ano. <laughs> nějaký hry, nespecifikováno, že rozhraní toho Xboxu nového vypadá takřka stejně, jako vypadá to aktuální, takže podobný meny. Tomu bych asi dokázal uvěřit. Měli k dispozici tu funkci Quick Resume, tu možnost tedy díky SSDčku to prostě rychle pustit, ty hry nebo mezi nimi různě přepínat. A to je všechno. Microsoft to nekomentuje, ani to smazání toho účtu, ani informace, které tam zazněly. Jenom se ve Washingtonu objevilo, nečerný, ale zelený auto s tonovanými sklizny, když vyšli muži v zelených oblecích a šli a si propadnout přesně tak, a šli mu vymazat hlavu. Uh, takže další, prostě uh, ne důkaz, ale jako spekulace nebo nějaký náznak toho, že skutečně nějaký ještě jeden Xbox je, uh, pokud vás to zajímá, když na našem webu vyhledáte Xbox Series S nebo Lockhart, tak pod tímhle, s tím, uh, tím, tím slovem najdete spoustu článků. O víkendu jsme vydali speciální video, jedno zřejmě z posledních věnovaných hře Ghost of Tsushima. V něm jsme se bavili se s o tom, co se nám na téhle hře líbilo, ale na druhou stranu třeba i co nás tolik nepotěšilo. Mm -hmm. No a k tomuhle titulu se ještě vrátím v dnešním novinkovém souhrnu. Neříkám, že naposled, možná ještě se mm -hmm. nějaká zajímavá novinka objeví, ale tahle je taková jako bilancující, protože se budeme bavit o tom, jak si hra Ghost of Tsushima od Sucker Punch Productions vedla v prodejích. Já to nebudu zlouhavě okecávat, protože se jedná o zprávu, která se objevila v pátek odpoledne, když jsme dotočili Aha. novinkovej novinkový souhrn a ta říká oficiálně, je to informace přímo od Sony, že Ghost of Tsushima se stala nejrychleji prodávanou novou First Party ps 4 hrou. To znamená nejrychleji prodávaná, nikoli nejprodávanější nová značka přímo od Sony určená pro PlayStation 4. Ty náznaky už v posledních dnech přicházely před tím tím oficiálním oznámením z nejrůznějších zemí. Věděli jsme, že se té hře daří velmi dobře třeba na trhu ve Velké Británii, že se jí velmi dobře drží Daří v Japonsku, ale i v některých dalších regionech. Pak bylo tohleto to následovalo páteční oznámení. Během prvních tří dnů se na celém světě prodalo 2,4 milionů kopií hry Ghost of Tsushima, čímž uh, Samurai z Tsushima překonal i třeba hru Horizon Zero Dawn z roku 2017, mm -hmm. a dosud držela to prvenství, ale kromě toho i tituly jako třeba Bloodborne nebo Days Gone, takže uh, velmi úspěšné hry, které se etablovaly, dalo by se říct, právě i co by ty značky protože jde o to, že jedinými tituly, před nimiž se musel Jin Sakai sklonit, byly hry ze zavedených sérií, pokud jde o first party P4 věci. To znamená pro kontrast, aby jsme viděli, o kolik by mohli ještě vystoupat, nebo musel vystoupat, aby byl to u vůbec nejrychleji prodávanou P4 exkluzivitou. Tak uh, absolutní primaria teďka daří, da, drží Last of Us Part 2, který za první tři dny prodalo přes 4 miliony kopií a v závěsu za ním jsou pak hry God of War, Spider-Man se 3,1 a 3,3 miliony kopií, což je samozřejmě taky mm -hmm. moc pěkný číslo. To japonskou už jsem akcentoval v Zemi vycházejícího slunce, se Ghost of Tsushima stalo velkým hitem, pro někoho je to možná samozřejmostí, ta je hra zasazená do japonska, citující japonskou historii, naopak pro mnohé spíš překvapením s ohledem na to, že se jedná o produkt amerického studia, velmi tomu napomohla to, to absolutorium od prestižního japonského magazínu Famitsu, kde hra od autorů obdrž žela známku 40-40 a se o teprve o třetí titul pocházející ze západu, který tam tohle tu nejvyšší možný ohodnocení dostal po GTA 5 a i tebou dneska jmenovanýmu Skyrimu. Vývojáři ze Sucker pochopitelně poděkovali fanouškům mm -hmm. za to, že jejich prostřednictvím se jim podařilo tohoto toho úspěchu dosáhnout. A nutno dodat závěrem, že to asi nejsou poslední čísla, o nich uslyšíme v souvislosti s Cushimou, nebo o nich se možná v budoucnu otázka dlouho budeme bavit, protože se zdá, že ten zájem o Cushimu neupadá, nebo neupadá tak rychle, jak je tomu u videoher zvykem, který se ty první dny prodávají strašně ano. moc, ale pak potom té dnu druhé už to padá, že tady ten zájem je pořád docela vysoký a budeme samozřejmě zvědaví, kam až se Jin Sakai nakonec vyšplhá, jaký budou celkový prodeje uh -huh. třeba za první měsíc, za první kvartál. To si myslím, že budou čísla, v nichž to srovnání možná bude ještě zajímavější uh -huh. potenciálně s tou konkurencí než v rámci těch prvních tří dní. Tak o této vyslovené pohádky, pojďme k něčemu, co úplně pohádkou není. Bavit se budeme o Entemu, respektive té nějaký nový, přepracovaný, restartovaný verzi, na který se momentálně pracuje v Biover. Jsou to necelý dva měsíce od posledního oficiálního updateu o tom, v jakém stavu je tenhle ten prostě remaster, reboot, remake, nevím něco. Mluvil o něm Kristán Daly, šéf Austinský pobočky, ty dva měsíce dozadu a mluvil o tom, že v Austinu vznikl přibližně při inkubační tým, tak on tomu říká, který se má prostě postarat o to, aby ta hra uh, dostala nějaký svý uh, úvodní pověsti nebo nějakému svým úvodnímu očekávání a prostě být lepší. Uh, v té době mluvil o práci z domova, jak je to těžký, ale že prostě pořád jsou uh, na té cestě za vzkříšením Entemu. No a teďka se hlásí opět. Nehlásí se ale ještě tou oficiální cestou právě skrz ten BioWare blog, ale jen na svém Twitteru já jsem koukal, že o Entemu 2.0, tak to mu klidně můžeme říkat, takže mluví opakovaně, v minulých týdnech prostě mluvil o nějakých detailech a teď se tak jako nakupilo, lidi si toho všimli a dostalo se to ven. Co říká? No tak on říká v první řadě, že zapracovali na množství frakcí v té hře, ke kterým se budeš moc připojit nebo plnit pro ně nějaký úkoly a tahle celá množina frakcí by se měla a rozrůst, a to nejenom o představenou frakci pirátů. K pirátům poskytl tedy obrázek, koncept toho, jak by mohli ty piráti vypadat, mm -hmm. a zároveň v nějakých navazujících postech ukázal i takovou jako sci-fi verzi nějaký pirátský zátoky, dalo by se říct, prostě místa, kde ty piráti žijou, kde nechybí samozřejmě do skály vytesaná obří lepka a nějaký prostě chytače větru a další věci. Takže zdá se, že opravdu třeba tenhle koncept těch pirátů, že je už rozpracovaný trochu dál, když pro ně existuje už i nějaký nějaký to místo na té mapě. Ta samotná mapa by se měla měnit, to taky říkal v některých no. z těch svých příspěvcích. Mluvil taky o tom, že přepracovávají navigaci v té hře, protože se na to hráči stěžovali, takže nějaká minimapa, radar, zkrátka systém té navigace měl by být lepší. No a pohrávají si údajně i s novýma režimama v té hře, který by si, co by hráč mohl zakusit a strávit v nich nějakou chvíli. On totiž říká, že Bioware, a hádám, že takhle to bude v celý řadě studií, tak pořádá takový pravidelný vlastní interní game jam kde ty vývojáři utvoří nějaký malý skupinky, skupinky třeba lidí, kteří se tolik nepotkávají na tom pracovišti, ale jsou prostě myšlenkově třeba podobně naladěný a vytvářejí koncepty nějakých her. A on říká, no a takhle nám prostě už BioWare pod rukama vznikl například Battlefield Anthem, Jo, jako Takže mm -hmm. nějaký prostě tradiční multiplayer, právě uh, ve stylu Battlefieldu, ale zasazený do světa Entem s těma všima a tak dále. Nebo Entem Battle ale jsme zkoušeli jo, taky něco, co funguje. Tím neříká, že logicky v tom Anthem 2.0 se objeví prostě tyhle všechny věci, ale říká, že opravdu toho zkoušejí opravdu hodně. No a uh, taky zmiňuje v rámci těch režimů, to možná trochu navazuje na ten Battlefield Anthem, že si teda pohrávají právě s možností rozšířit ty PvP uh, souboje nebo PvP režimy a módy. A vlastně zmiňuje tam, že by to mohlo tak trochu vypadat jako v Tribes, střílečce, která prostě je velice podobná tím konceptem nebo tím zpracováním, taková hodně se v ní skáče, prostě něco, co by se asi dalo naroubovat právě na, na Entem a i to je právě možný, že v budoucnu uvidíme. sám Christian Daly říká, že už má napsaný ten blog, ten další příspěvek na oficiální Power blog, že už je napsaný s konkrétníma detailama, s nějakýma novinkama, ještě který nezazně na tom Twitteru, ale že teďka musí jenom počkat, než mu ho nějaký Vedení schválí, aby mohl výjít a říkáš, že to bude trvat několik týdnů, tak tolik asi k nějakým postupům v korporátu, ale že je to prostě na dohled a údajně bychom neměli tedy na Antem zapomínat, že prostě pořád výváři chtějí se jako vykoupit z těch nějakých předchozích nezdarů. Na kontroverzní hororovou akci Sukubus, která je v přípravě, si podle mě budete vzpomínat, navzdory tomu, že jsme se o ní v posledních měsících moc nebavili a nevěnovali jsme jí velkou pozornost, navzdory tomu, že jí autoři, původní autoři Agony, mm -hmm. jejich spinoffem vlastně Sukubus je, nás pravidelně zásobovali novými informacemi. No ale teďka jsme se rozhodli tu tradici trošičku porušit, protože MadMine Studio přichystali demoverzi, tak aby si mohli všichni zájemci si sukubus vyzkoušet. Jedná se o hratelnou verzi, která je k dispozici všem, nejedná se o žádný uzavřený alfa test nebo beta verzi, do který by se musel speciálně hlásit, prostě vyrazíte na Steam a můžete zjistit, co to sukubus je. Ten to demo je nazvaný Sukubus Prolog a jak už ten název napovídá, tak cílem autorů je demonstrovat začátek hry, ale vyhnout se současně příběhovým spoilerům. Uh -huh. Takže sami upozorňují na to, že pokud by se vám ten start zdál příliš bezprostřední, nebo byste měli pocit, že se. Tam jenom bojuje a že tam chybí nějaká příběhová omáčka, tak nejde o nedopatření, ale je to úmysl, tak aby asi příliš brzy polští vývojáři, ano, z katolického Polska tato hra pochází, neprozradili o té hře příliš. Pokud jde o jejich cíl, co, mají, co, co, co si přejou vývojáři získat. Tak doufají, že jim hráči poskytnou zpětnou vazbu. Mm -hmm. Samotní výváři říkají, že se podle nich jedná o uh, klíčový moment toho vývoje, protože konečně budou s hráči konfrontovat to, co doposud vytvořili, a doufají, že ta zpětná vazba, feedback od fanoušků jim pomůže v jejich další práci. Já si ale dokážu představit, že současně jejich cílem je ještě jedna věc, a sice otestovat si tu kontroverzi možnou, kterou ta hra podobně jako Agony a jiný. Takovýhle tituly můžou vy, vyvolat, respektive ne nutně snad přímo kontroverzi, ale že prostě chtějí medmind uh, vyzkoušet trošku to svý publikum, hmm. co všechno vydrží, jestli někde můžou přitlačit na pilu nebo někde něco ubrat. A možná nechtějí zkoušet nutně ani tak svý fanoušky a hráče jako takový, ale trochu třeba zjistit i, jak na všechny ty výjevy, které se ve hře mají objevit a objevují i třeba v tom prologu, budou reagovat média a jestli se toho třeba chytnou i neherní média a co to všechno vyvolá. Ale znáte to čení prostě neexistuje špatně reklama nebo špatná reklama, taky reklama. Ještě v souvislosti s tím demem bych měl připomenout, že nejde o první příležitosti Sukubus vyzkoušet, že už v roce 2019, koncem toho roku, se pořádal Alpha ten byl tehdy ale zaměřený spíš na fanoušky než na náhodný uživatele z týmu. K dispozici je už i v rámci té demoverze cenzurovaný mod, který bude součástí i té plné hry. Jeho smyslem je pochopitelně to, aby případní streameři se nemuseli obávat hru vysílat nebo pořizovat z ní gameplay a sdílet je na Twitchi nebo například na YouTube v obavě, že třeba bude ten jejich kanál zablokovaný, protože tou nahotou, násilím a dalšíma výjevama podobného druhu autoři skutečně nešetří. Pokud jde o obsah, k dispozici jsou dva levely z plný hry a pak speciální soubojová arena s online žebříčkem, navíc nějaký bestiář a interaktivní mapa světa. Nutno podtrhnout, že e, Sukubus je mnohem Akční, než bylo Agony, tam se vývojáři tomu souboj spíš vyhejbali, Tady naopak je to na ten souboj čistě zaměřený. No a pokud jde o ten obsah v tom smyslu, co přesně tam uvidíte, nebo na co se můžete těšit, nebo na čeho se naopak máte děsit, tak jsou to nejrůznější obscenosti, když to tak řeknu. Násilí, nahota, krev, genitálie, sex, pochopitelně. A pokud byste to chtěli ještě konkrétněji, protože my určitě nebudeme moc vyobrazit tu necenzurovanou verzi toho traileru, ať ta cenzurovaná je vlastně docela pikantní, tak hráči. Čeká, ku příkladu, pití krve dětí vytržených z lůna. Je to takový jako Já, improvizovaný porod, pojídání výkalů, trhání penisů, Necenzurovaný trailer něco z toho ukáže, ale nemyslím si, že zdaleka všechno. A jedním z bombonků, který jsme si tady povšimli, my se Zdeňkem, je reálná fyzika prsou, protože v té first-person perspektivě jedná se o first-person hru. Ano, reálná, no, taková snaha o reálnou fyziku prsou. Se můžete podívat pod sebe, takový ten klasický záběr má moje postava nohy. Tak tady má nejen nohy, tady má i prsa ta postava, no. protože hrajeme za ženu, za kněžku, chtíče, démonku. Za sukubu. Za sukubu a ta má, a ta má ňadra a když se točíte okolo svý osy doprava doleva, tak ta ňadra se pohybují. Kromě toho MedMind dělají ještě něco úplně jiného. Titul, o kterém jsme tady v minulosti mluvili, je psychologický horor Paranoid, ale ten sází na úplně jako jiný vlastnosti a jiný speciality. A pokud byste měli chuť na nějaký podobný počin ve smyslu erotiky, ale obešli byste se bez toho násilí nebo bez takových těch scén, které připomínají materiál, který e, filmaři Kinku nechají na podlaze střižny, protože je to příliš i pro jejich předplatitele, tak vám můžeme doporučit hry Last from Beyond a Last for Darkness, který taky pochází z Polska, na svědomí je má studio Movie Games Lunarium a prezentovali jsme si je i ve streamech, ta jedna dokončená, ta druhá ještě ne, tam byl k dispozici taky prolog nebo nějaká hratelná ukázka a jedná se spíš o psychologické horory s nějakýma erotickými motivama. Další novinka se týká hry Crisis, respektive její remasterované verze, která konečně vyšla na, vyšla na Switchi a byla podrobena uh, velkému zkoumání ze strany Digital Foundry, a zároveň taky vlastně umožňuje zahrát si remaster Crisis konečně i na PC. Já začnu právě od téhle možnosti, uh, takový jako teoretický a trochu uh, neúplně přívětivý uživatelsky, a možnosti tedy zahrát si, uh, ten remaster, který vyšel pro Switch 23. července, zahrát si na PC. Uh, protože, uh, jak ukazuje youtuber s představkou RS Noir, tak díky emulátoru, který se jmenuje Yuzu, tak prostě si spustil tu switchovou verzi na PC, kde mu to ale stejně neběží úplně plynule, je to vidět, že nedosahuje ani těch 30 fps, kterých ta hra dosahuje na tom switchi, tam, kde teda běží nativně, jsou tam nějaký glitche, artefakty z toho videa, který on zveřejnil, tak vlastně ani není Úplně patrný, jestli tu hru jako lze plnohodnotně hrát. Na tom, na tom emulátoru je skutečně vidět, že prostě uh, ten emulátor potřebuje spoustu optimalizace a prostě není to ten nativní způsob, jak ty hry ze switche logicky hrát. Čili uh, je to spíš taková jako zajímavostka nebo taková jako blbinka. Uh, nicméně nutno říct, že ten remaster vlastně na tom switchi vypadá v mnoha ohledech hůř, než vypadala ta původní verze na PC, která prostě vyšla před 13 lety. A jako nesplňuje v očích těch PC hráčů, si myslím, nároky kladení na slovo remaster, ale alespoň nějaký HD Remaster navíc hry, která vždycky fungovala jako nějaký benchmark. A asi to nic vnímáme jako port na ten svět. I když port, třeba přichází ano. s některými novými funkcemi, jako je, jsou odlesky na té hladině ano. nebo něco podobného. Ale pokud vezmeš tu základní PC verzi Crysis a ještě použije třeba nějaký body, mody, který mody. se neustále vyvíjí, tak. tak s vysokou pravděpodobností do, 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 do cíliš nějakého lichotivějšího. Pohledu. Přesně tak, přesně tak. No, a ten důvod možná, proč to tak je, samozřejmě dámli stranou uh, omezený hardware možnosti Switche. Tak uh, ten důvod docela výstižně zase popsali uh, redaktoři Digital Foundry, kteří zase udělali úplně brutální analýzu toho, jak vlastně ten port nebo ta verze uh, toho remástru pro vypadá. A přišli s docela takovým jako vážným, nebo závažným zjištěním, mm -hmm. že pro ten port nebo pro přípravy toho remástru na, na Switch nebyla použita ta PC verze z toho roku 2007, ale verze, která vyšla pro Xbox 360 a PlayStation 3. Ten jeden z těch důkazů, že to takhle je, tak vychází z té skutečnosti, že ta switchová verze nemá tu misi Ascension s tím letadlem, tu desátou misi, která pak na těch konzolových verzích nebyla. Má odlišné ovládání, má méně vegetace, než má ta PC verze, méně kvalitní objekty, nižší úroveň detailů, chybějí tam třeba volumetrické stíny v té uh, Xboxové a Playstationové verzi, potažmo teď už teda v té remasterované Switchové mm -hmm. verzi. A uh, tak, jak o tom píšou třeba lidi na DSL Gamingu, uh, John Papadopoulos, redaktor, uh, velice aktivní člověk, který tam jako píše celou řadu článků, tak, uh, tak nějak jako, Digital foundry se to zmiňuje tak mezi řádky, ale John Papadopoulos říká, a já si myslím, že ten remaster, který vyjde na PC, taky bude vycházet z té uh, doby, kdy to vyšlo pro PS3 a Xbox 360, že to prostě nebude port nebo vylepšená ta původní PC verze. To je zvláštní. ne? Hele, je to velice zvláštní. Dokonce tam dopadlo i uh, došlo i na nějaké uh, sázení toho redaktora DSL Gamingu s některým z, z, z čtenářů, uh, ten říká, že to tak určitě nebude. Uh, John Papadopoulos říká, že si nemyslí, že mu přijde velmi nepravděpodobný, že by se pracovalo souběžně na dvou verzích. Remaster, že by jednak teda portovali na Switch přesně, konzolovou starou verzi a na nový konzole a PC vylepšovali přesně, původní PC. Přesně, a to i navzdory tomu, že teda došlo k odkladu toho vydání uh, těch dalších verzí pro PC a pro PlayStation 4 a Xbox One. Uh, teďka nemáme žádný datum, že? Došlo na to právě kvůli té kritice, která se prostě na remaster uh, hnedka jako svalila po té, co jsme viděli první záběry. A prostě on má takovýto přesvědčení. Já asi to nemůžu ani komentovat, protože prostě nemám ten technologický vhled nebo neumím si představit, jak to, jak to opravdu vzniká, ale bylo by to hodně blbý, kdyby to takhle bylo, protože pak by byl tím jako lepším remástrem ten Crisis Enhanced Edition, která vyšla že jo, samozřejmě trochu později od vydání té původní hry a tam prostě se zdá, že jediná, jako jediný nedostatek v porovnání s tím připravovaným remástrem by byla ta skutečnost, že prostě by ta Enhanced Edice, ta stará, neuměla tak dobře pracovat s více procesorami na PC, což by, ta, uh, což by ta vylepšená konzolovka uh, potenciálně umět mohla. A samozřejmě, jasně, byly by tam nějaké prostě efekty uh, přidané navíc. Mluví se o tom softwarovém posílení nějakých ray tracing efektů v té hře jako takový, že nebudete muset mít RTX kartu a přesto uh, to nějaký RTX efekty házet bude, nebo ray tracingy uh, mít bude. Ale prostě je to něco, co teďka se hráčům příliš nelíbí. Rozdělilo to ten tábor těch fanoušků na zase dvě oddělené skupiny. Jedni věří, že uh, ten odklad Samotnej, že prostě poukazuje na to, že opravdu vzniká nějaká, nějaká verze z PC a že prostě to bude super. A ty další říkají, no, tak kdyby to bylo takhle, tak by to bylo blbý. Uvidíme, pokud ta verze pro PC a nový konzole nebo velký konzole nebude mít tu misi Ascension, tak asi bude jasno. Adaptace videoher pro filmy a televizi, to je další souhrný téma, v něm se podíváme hned na tři projekty a ten třetí přitom ještě tak jako rozvětvíme nečekaně. Na posledních chvíli se objevilo něco těsně před natáčením tohoto novinkového souhrnu. Začneme ale jednoduše u Sonika, který se těší na pokračování a film další pokračování Ježka Sonika by měla dorazit minimálně do amerických kin 8. dubna 2022. Na tenhle ten termín byla stanovená premiéra tohoto snímku. Já si vlastně ani nedokážu jak v tu chvíli filmový studie jako Paramount můžou ty premiéry stanovovat ve chvíli, kdy nikdo nevidí konce a naopak těch aktuálních opatření spousta kinosálů, včetně Spojených států je pořád uzavřený a spousta filmů, které měly mít už dávno premiéru, jako je Mulan, Top Gun, prostě věci, které měly mít, je to v létě nebo na jaře do kin, byly odkládaný a častokrát ještě třeba nenašli ten svůj uh, finální termín. Určitě sami máte v hlavě spoustu filmů, na který jste se těšili a který teďka marně vyhlížíme. Pro připomenutí, ale jak to, že se Sonic dočká pokračování, tím důvodem je pochopitelně úspěch prvního snímku, který utržil v amerických kinech 146 milionů dolarů a ve zbytku světa pak dalších 306 milionů dolarů, což jsou samozřejmě obrovský čísla, který z filmové adaptace Sonika činí druhý nejvýdělečnější film roku 2020. Jak samozřejmě víme, ten rok 2020 je takový jako pochroumaný. Jediný, kdo překonal Sonika, byl snímek Mizerové navždy, pokračování této série zavedený, s tím, že ale Sonic, podobně jako řada jiných filmů, samozřejmě byla spíš na té pandémii byt, tudíž byl stažen skin dřív, než uhum. by býval byl, takže on šel s myslím, už 40 dní po premiéře, a šel rovnou na digitální streamovací platformy, respektive bylo i možné digitálně zakoupit nějakou jeho uh, online verzi. Jeff Fowler, který točil první díl, by se měl zase ujmout režie a vrátit by se měl i stejný scénáristický tým a pochopitelně fanoušci předpokládají, že se dočkáme i toho obsazení u těch postav, kde to dává smysl. Další filmová adaptace je Megaman, to je značka, která se ještě nedočkala svého plnohodnotného hraního filmu, na který se čeká, ale teďka nás u příležitosti komikonu dneska už jednou zmiňovaného. Filmaři ujistili, že se pořád na tomto projektu pracuje a že bychom se brzy měli dočkat nějaký zásadní novinky. Zajímavé bylo, že si tu zásadní novinku šetří, že ji u příležitosti akce Comic Con at Home nezdělili světu, ale pořád platí, že by se mělo jednat o hraný film a pochopitelně ta značka patří do portfolia Capcomu a Capcom, respektive filmaři Paul Wes Anderson, Mila Jovovič, ti chystají do kin ještě toho Monster Huntera, tak je možný, že se Capcom nejdřív chce odbavit tuhle tu značku, než upne pozornost fanoušků na nějaký další projekt. No a tou poslední novinkou jsou vlastně dvě novinky a obě se týkají zaklínače. Ta první seriálová adaptace od Netflixu, mm -hmm. kterou známe, která vypadá to, že se nám ještě chviličku zdrží, pokud je o další sezónu, protože natáčení druhé řady by mělo podle nepotvrzených informací insideru začít až v srpnu 2020, což by znamenalo, že by filmaři skončili nejdřív v únoru 2021 a celý ten jízdní řád toho, kdy se ty druhé sezóny pak diváci dočkají přímo. Na Netflixu by se pochopitelně hmm. spozdil. Jak jsem ale říkal už na začátku tohoto novinkového bloku, těsně předtím, než jsme spustili kamery, se objevila ještě jedna zajímavost, a ta se shodou okolností týká taky zaklínače, taky od Netflixu ale jinýho, protože jak se spekulovalo, objeví se i nějaký další projekty spojený se zaklínačem, tentokrát ovšem bez Geralta, protože Netflix oficiálně oznámil, že chystá spin-off zaklínače, jmenuje se The Witcher Blood Origin, a jak už ten název Origin napovídá, budeme putovat do minulosti, konkrétně 12 let do historie před těmi dny, v nich se pohybuje Geralt, má se jednat o hranej šestidílný seriál, možná stíž hranou šestidílnou sérii, hmm, další podrobnosti zatím nejsou k dispozici, Zajímavý. ale dělá na tom zase Lorin Hissrich a její tým, takže zřejmě se bude jednat o nějaký dvojče nebo takový paralelní projekt, od níž bychom měli asi očekávat něco velice podobného ve smyslu výpravy, choreografie a tak dále. Jak bych řekl klasik, tak to very nice. dobra uh, dobrá, no tak moje poslední zpráva ta bude taková hodně rychlá, protože nechceme riskovat osud Těchto novinek, tohoto novinkového souhrnu, uh, osud tedy jeho setrvání na YouTube, protože Unikly záběry z hraní FIFA 21, objevily se na YouTube, ačkoliv na mnoha kanálech se dají najít, tak, jak říkám, nechci úplně pokoušet tady, že by se to třeba lidem z EA nelíbilo, proto ty záběry uvidíte třeba u nás na webu, když dorazíte do příslušného článku. Dobrý trik, jak vás tam dostat. Ano, ne? to musíte ocenit. Přesně, lepší trik jsem nevymyslel. Je taky strašně těžký zjistit zdroj těch videí, respektive mm -hmm. toho, kdo to tam nahrál, protože to video v různých verzích ve smyslu délky, tak je na spoustě těch kanálů různých. Myslím, že ta nejdelší verze má asi 22 minut. Zahrnuje pohled do menu, nějaký základní nastavení, výběr týmů. Mimochodem je vidět, že beta, ze který to pochází, tam je to ještě napsaný, takže ta beta ještě má soupisky z letošního ročníku, protože v, italským, v italský, lize není Juventus, ale Piemonte Calcio, to je tam v tom videu taky dobře vidět. No a pak proběhne po výběru týmu, konkrétně Liverpoolu a Manchesteru City, tak proběhne takový ten jako Předtím, než se hra načte, takový ten obligátní trénink. Uh, pak začne zápas, jeho začátek vypadá takřka identicky jako ve FIFA 20, uh, průběh toho zápasu vypadá takřka identicky mm -hmm. jako ve FIFA 20 a celý to vypadá jako FIFA 20, abych to zkrátil. Uh, čili to může mezi hráči vyvolat určitý pochyby, jak na tom vlastně uh, ta aktuální FIFA 21 vlastně bude, ale je nutné připomenout, že sami výváři říkali, že jako Next Gen bude vypadat jinak, uh, že bude mít ten svůj update nebo že prostě bude uh, ta hra zkrátka. Uplatňovat všechny ty novinky, které prostě výváři připravili, a tudíž se dá očekávat, že opravdu k nějakým posun dojde. Ale tady, tady spíš ne, možná i právě proto, že se tým musel zase s blížící se příchodem nové generace tak trochu rozdvojit a prostě věnovat hmm. tu svoji, to svoje úsilí na více frontách. A připomínám ještě taky tu skutečnost, že ps 4 verze a Xbox One verze bude identická s tou verzí, která vyjde na PC. Takže ani na PC nebudeme mít ten Next Gen, a proto to asi vypadá. Tak jak to vypadá. Jediný, co snad tak můžu tady zmínit, že člověk, který je podepsaný pod vlastně jako účtem, pod kterým byl přihlášený do té bety, tak je člověk, který se jmenuje F si FC Ruelie. nevím, jestli to je FC Role, Každopádně tenhle asi dostal ban nebo dostane ban, nebo něco takového, protože je to Bobrovský, prostě neoficiální únik. Neoficiální a i jej to nedělá dobrou službu, protože je to navíc únik ve 480p, tuším, kvalitnější jsem nikde neviděl. A to prostě není jako dobrou vizitkou pro něco, co chceš sám v srpnu ukázat. Mm. Takže uh, to se stalo, můžete se podívat, ale myslím, že spíš zavládne zklamání a ještě větší očekávání toho, kam se to posune na těch nových konzolích. A Juventus bude Juventus tentokrát? A tentokrát víme, Juventus, no. Aha. Já myslím, že ta smlouva byla roční, jo, to ani A když Juventus bude obsažen, bude bude kompletní v italské lize. Dobrá, tak pojďme na poslední novinku. V ní se přesuneme z Pažitu na let, od k hokeji, od fotbalu k honění. Lývance po ledovém hřišti. Lívance? To se říká lívanec? Jo. Okay. Teď už já? Možná, možná babičky na půdě v Povídat si budeme o NHL 21, ovšem tentokrát jenom tak jako velmi decentně, protože tato zpráva je takovým naším zvířátkem nakonec, nebo takovou zajímavostí. Pokud NHL sledujete, nebo se zajímáte o hokej, tak vám pravděpodobně neunikla zpráva, že se nám od příští sezóny NHL rozroste o nový tým, který se jmenuje Seattle Kraken, což je mimochodem fakt super cool název se super cool ro- A bylo to Kraken, spíš asi jako Kraken. Fanečně, určitě, jo, no. Máš um, jako pravdu. Kraken. No ne, to já jenom jako se ptám, to já ti neopravu. A fanoušci Uh, série NHL od EA pochopitelně jsou velmi žádostiví nějakých konkrétních informací a už útočí na vývojáře, jak to teda s tím letím klubem bude, jestli tam ten manšaf bude už v té základní verzi zahrnutý, nebo se budou muset čekat na nějaký updaty, jaký přesně servis můžou budoucí, dalo by se říct už stávající, protože já jsem koukal, že v to je to docela velká věc a všichni to očekávají, tak s jakým servisem můžou počítat, ale já tady všechny tyhle ty jako otázky zatím bohužel nemůžu zodpovědět, protože můžu jenom říct, že tak jako další hráči ve světě čekáme na ty konkrétní odpovědi a zatím EA nikterak na tyhle dotazy nezareagovali. Dokonce se objevili lidi na internetu, a tím nechci říct, že jsou nějakou anomálií na oficiální fore, fóre, který píší, že by si přáli, aby se ten tým objevil ještě v NHL 20, aby se jako mohli na to jako připravit, aby si to mohli vyzkoušet, aby se objevil nějaký <laughs> nenadálý update. Nicméně, jak si asi domyslíte, ta šance, že by se něco takového stalo, je jen velmi, velmi, skutečně velmi malá a konec konců e, nemusíme pro nějaký příklad Chodit příliš daleko do minulosti, nebo příliš jako daleko od tématu, aby jsme zjistili, že kdykoliv se NHL v minulosti rozrůstalo, tak tam nikdy jako moc nebyla ta snaha EA zahrnout po představení toho klubu. Třeba Las Vegas Nights, ten klub už do toho hmm, existujícího ročníku pravda. vždycky se soustředili, pochopitelně až na tu nadcházející sezónu. Aby ale ta informace nebyla tak suchopána, tak případně, že vás tato zpráva minula, tak já jsem vytáhnul aspoň pár zajímavostí ke klubu jako takovýmu. Například, že navazuje na historický celek nazvaný Seattle Metropolitans, který hrál v letech 1915 až 1924. OK, to už je jako nějaký ten pátek, co v Seattlu se chodilo na <laughs> Metropolitány. Ale mimochodem, to je první americký hmm. myšleno jako klub ze Spojených států, který vyhrál Stanley Cup už v roce 1917, takže těsně před vznikem NHL jako takový. A navíc je to nějaký ten pátek, už co se v Světlu hrál hokej na profesionální úrovni. Oni samozřejmě existují ty nejrůznější ligy, stupně a tak dále, to je pochopitelný, ale naposledy se takhle na vysoký úrovni, vlastně možná ani ne na tak vysoký, hrálo v roce 75, kdy skončil svoji působnost v Světlu tým nazvaný Totems. No a když už jsme u těch názvů Totems jako Totem. Jako Skutečně, totemové. Totem, totemové. A když už jsme u těch názvů, tak jsem si všim, že se kromě krakenů uvažovali taky o názvech uh, jednak těch že by využili ten to historický, historie, oni se aha. na něj odkazují taky tím eskem, který je ale takový jako krakenovitý ve skutečnosti, <laughs> což původně pochopitelně u těch Metropolitánů nebylo, ale zvačoval se ještě název Evergreens, tak jako jsou, -so, a název, a to mě docela zaujalo, Sok Eyes. Sockeyes, Sok Eyes, a kdybyste nevěděli, tak sock Eye, to je druh lososa. Ježiš, Takže jsem docela rád, že prošli ty krakeni, krakeni protože jako milovníci Lovecrafta a různých námořních děsivostí, samozřejmě určitě upřednostníme nějakou uh, to historickou to námořní obludu, kterých se uh, námořníci obávali stovky let před druhem lososa. Tak děkuji. Černí. kdo se bojí lososů, že jo? prostě pozor, lososové nastupují proti rytířům, tak to ty rytíři měli vyhrát proti lososům, protože rytíři mají meč a lososi mají. Možnost se vytřít proti proudu řeky někde ve svém rodišti. Jo, tak děkujeme, že jsme se mohli vytřít. A to je konec tohohle novinkového souhrnu při pondělku. Takový trochu rozjařený závěr, ale proč ne? Uh, určitě se mrkněte i na Vidcast, kde rozebíráme uh, třeba evoluci uh, kamer v third-person žánru, zejména teda uh, Petr si připravil takový téma. Rozebíráme tam i naše vlastní osobní dojmy uh, na Xbox Games Showcase a taky hlavně jsme přinesli rozhovor s Radimem Jurdou, autorem Kriegs. Takže to je Vidcast, no a na webu spoustu článků. A spoustu nějakých relevantních informací, kontextů a tak, jak jste od nás zvyklí. Mějte se krásně a brzy na viděnou. Ahoj.